hodně důležitý, jsme za ně rádi, jsme rádi, jsme vyhráli poslední zápas před repre pauzou, trošku jsme si spravili chuť potom minulém zápase s Budějovicima, kde si myslím, že jsme měli vyhrát, akorát jsme neproměnili šanci, takže jsme určitě rádi, že jsme vyhráli na ledě prvního týmu tabulky. Tak důležitá byla obrovská bojovnost a nasazení a skvělý výkon Marka Mazance, protože jsme sem přijeli s takovou sestavou, že máme hodně zraněných nebo nemocné a kluci z Frýdku výborně zaskočili, pomohli a hráli jsme dneska jednoduše obětavě a ubojovali jsme to tady. Tak člověk se tak snaží, ale že nekolikrát to vyjde, dneska to vyšlo a jsme za to rádi, že jsme si pomohli tou brankou vlastně do prázdné branky, že to nebylo drama až do konce, že to nebylo o jeden gol. Jasně, měl jsem to v hlavě a musím říct, že to dneska ze mě spadlo ještě takovýhle gol, člověk, když je v pohodě a ty góly mu padají, tak třeba i takhle z otočky ten gol přes to celý hřiště dá, ale mě se to střelecky moc nedaří, takže si toho gólu tady to hodně cením a věřím, že mi to psychicky pomůže a že se to teďkon změní a začne mi to tam padat víc. Já myslím, že dobře, že jsme si vyhověli a trenér potřeboval nás dát k mladším klukům, aby jsme je trošku zvedli a já si myslím, že v obraně jsme dneska odehráli slušné utkání, samozřejmě nějaké chyby tam byly, ale to k hokeji patří a když jsme je vyrobili, tak to Máza velice dobře pochytal, takže si myslím, že dneska prostě skvělý výkon od všech hráčů a jsme rádi za 3 body. No, těšili jsme se na to strašně, na tu pauzu, protože fakt i vlastně ti hráči, co hrajou, tak kolikrát hrajou s nachlazením nebo s nějakým lehčím zraněním, takže i to na nás bylo znát, takže jsme strašně rádi, že jsme tady to vítězství ubojovali a teď věříme, že se během té pauzy dáme dohromady a že se pár hráčů vrátí a zase budeme silnější v stavě.